Martine, věříš na Santa Clause? Ne. Jak to? Petře, věříš na Santu? Jo! Ty věříš na Santu? Vojto, věříš na Santa Clause? Ne, já věřím na Ježíška. Bro, věříš na Santa Clause? Jo! Dobre, věříš na Santa Clause? Jo, nejlepší Ježíšek do světě. Věříš na Santa Clause? Věřím jenom sám tobě. Věříš na Santa Clause? Ne, já věřím na Ježíška a Santa Clause dohromady. Věříš na Santa Clause? Ne, na Ježíška. Klopi, věříš na Santa Clause? Jo! Věříš na Santa Mě Clause? dávky dává po polovice. Věříš na Santa Clause? Ne. A ty, Riči? Jo. Věříš na Santa Clause? Proč? Já věřím. Věříš na Santa Clause? Já věřím, ne. Tak věříš na Santa Clause? Jo, tak nejradši na dávky. Jo. Věříš na Santa Clause? Ne, na dědu Mráze. Jak to? Co se ptáš? Věříš na Santa Clause? Já chci radši Ježíška. Věříš na Santa Clause? Ne. A ty? Ne.